já myslím, že to pak možná milion, možná i 1,5 nebo 2. Hodně, i hodně. To se dá jako podle počtu filmu krát 36 okýnek, že jo, krát léta, roky, nevím. Jo. A v jednu chvíli se fotili 18 až skoro 2000 filmů za rok. Takže ale z začátku jsem fotil méně, že jo. A taky jsem nevěděl, že budu fotit, tak jsem vždycky krabici, já nevím, 100, 150, 200 fotek. A protože to byly na tom dokumentu, tak se jich tam vešlo víc, že jo. A ty se jako prohlíželi, tím se vlastně propojovaly ty bubliny, v kterých jsem se pohyboval. Já jsem tohleto všechno prožíval vlastně tak jakoby díky tomu, že mě prostě ten osud různě tak zavál. Já jsem to ani nevyhledával, no to, že tak přicházelo samo. Já jsem chodil každý den do práce, ráno je 3:45 jsem musel být tady v kotelně, když to mám tady hned vedle, ale muselo to být každý den. Pak jsem tady ještě, jako já jsem elektrikář vyučený, jsem tady nebyl za trest, tak jsem tady byl hrozně rád, že jsem to, protože mě to umožňovalo právě tohleto to potulování. Pak mám rád starý auta, takže jsem mohl ty svoje starý auta tady a tady už pak šlo jenom o tu jednu značku, Barkas 900, že jsem si ho mohl udržovat a mohl jsem, byl jsem mobilní. To ještě v té době byl docela laciný benzín. No a pak všimám v oblíbě taky člověk, aby nezapomněl na svou rodinu, protože tam je ten základ, že jo, takže prostě ještě taky fotí doma. Teď jak ty ženy a děti, takže že to jako... No. Tak život, no, ale důležitý je mít ten foťák furt u sebe. Protože tím, že nemám žádné vzdělání, tak jsem všechno dělal pokus omyl, že nebo prostě tím to tlačí tou energii, právě když už uděláš 100 nebo 200 fotek a vidíš, že pak je vyhodíš, tak to... Jo, tak jsem začínal u těch s amatérama ty kontakty, tady pro ty fotokroužky, jo, ale nikdy jsem jako ani nebyl v žádném klubu nebo tak, ale já jsem s těma všema lidma jsem se znal, že jo, tady v Trutnově je strašně aktivní fotoklub. Jo. A tady dám na stůl ty mý miláčky, to je úplně první můj Lumix. A tady je můj první foťák, klasik. Na film, co jsem dostal k Ježíšku v roce 57. A vy jste se stěhovali v kterém roce? V roce 47. Místo odsunutých Němců jsme sem přišli, nás sem přisunuli. Přímo do Mladých Buků, do Kalné vody, kde bylo nádraží, v kterého se vystupovalo, předtím tam odjížděli Němci, o tam to vidět. No jasně, to mám i doteď jako koníčka, že a pak i tak jsem zase jako samozřejmě pak přiživoval tou fotkou, protože ona se musela sama přiživovat, abych ji vůbec mohl dělat. Tam jsem v Ústí nad Labem, to bylo úplně skvělá doba pro mě, protože mě tam pozval Petr Kracík a od té doby jsem tam prostě jezdil. Zeptali, jestli bych tam nepřijel ještě na nějaké další představení, no, takže jsem tam ještě několikrát fotil a to je vždycky většinou jako pro režiséry, že si přeje, vždycky nějaký režisér si tě přeje, tak proto tam jedeš. Že? Zase, aby ty divadla mohly platit nebo to, tak potřebovali mi zase kvůli komisím razítka. A tak se to tam dělalo tak, že já jsem to paré fotek na schválení s těma razítkama, tak to tam odnes Šimánek, jo, a všichni věděli, že to jsou moje fotky. A jednou tam byla dokonce taková komická scéna, jsme tam šli spolu do Mánesa a mi říkali, tak ho zavolejte, ať se nám tady ukázat, ať vidím, jak vypadá. Že? Tak jsem se šel komisi ukázat. No. A tak jsem si vyfotil samozřejmě, co v komisi mám skupinku. No. To divadlo se kolem motá, protože to prolíná se vlastně s praktickým životem. Že jo? A kolem se dějou hezké věci, takže to mám rád strašně. Samostatnou výstavu jsem měl asi největší pravděpodobnosti v roce 69-70
Vrchnuje nad Kněžnou. V té výstavě došlo, protože jsem se zúčastnil té soutěže a tam první cena byla 500 korun v drogerii utratit místní za fotomateriál. Ale hlavně tam byla v kině výstava. První výstavu v Praze jsem měl v roce 76 makromolekulární chemii. A sice to zase bylo díky Jarce Emovi. To jsem ani nevěděl, že to je docela významný projekt celý, protože tam měli výstavu sami jako dobrý lidi, který jsem samozřejmě vůbec neznal. Pak další výstava, pak v Nerudovce. No a tak jsem teda jel do Prahy za panem redaktorem. Tam jsem tam přišel a pan Dvořák tam samozřejmě nebyl, že jo. Jo, tak nám to tady nechte, on tady má šuple, jo, a tak mu to tam dejte a to. A můžete nám ukázat nějaký, tak jsem říkal, jo, to je zajímavé, to by se možná. Takže na jaře 78, jsem tam měl výstavu. A tu výstavu, když jsme dělali, tak já jsem tam přivez prostě baťoch nebo prostě krabice fotek. Nevěděl jako ještě přesně, jako jak to tam pojmu, jak to udělám. No, a tak jsme tam seznámili s Penšerou a tam sedíme, já jsem rozbalil ten papír a začali jsme vybírat ty fotky. A tak jsme je tak jako různě vybírali, prohazovali a ten pan Dvořák tomu docela úplně propad a začal to jako ty kombinace a já jsem to nikdy takhle v životě neviděl ani nedělal, že jo. A teď najednou prostě jak byly v ty ploše ty fotky, to bylo nevím, asi 6 metrů dlouhý papír, takže těch fotek bylo na sebou asi 5 řad. A tak jsme celý vyplnili fotkama a teď to, jo, teď to jako se tak srovnalo, aby to jako mělo jako příběhy a takový. A on tak na to tak zálibně koukal a prostě říct, no to je nádhera, to je nádhera. Tak a teď to vezmeme a zpřeházíme, teď to celý dal dohromady a rozdal to úplně náhodně a najednou z toho začaly vyskakovat úplně jiné souvislosti a říkal, začal vykřívat automatická poezie, automatická poezie. No a tím vlastně to nakop, jo. A já jsem ještě dole kupoval víno, Melník za 10,50 na Malostranské náměstí. No a pak jsem tam jsem spal potom v té Nerudovce. A vzal jsem, prostě začal jsem ty fotky popisovat. A teď jsem k ním začal psát, jako co mě napadlo, že jo, v té euforii a toho. A když přišel pan Dvořák, viděl, jak to je popsaný a ještě to, tak byl úplně nadšený. A hned pak jako vyšlo zase další medailon. To už nebyla medaile generace, ale jako nějak, jak se to jmenovalo, to je Noda. A tím jsem vlastně začal ty fotky popisovat, psát tam ty datumy a ty jakoby mikropříběhy a ty chci to, aby jako v ty koncentraci několika slov, aby prostě tam bylo, aby to bylo zajímavé, aby to bylo takový prostě to. Hodně. V kterém roce, kdy jsi začal fotit toho Havla? 4. května 1974. Já to uvádím rád jako na pravou míru, že jsem byl rodinný fotograf. Ještě starý pan Havel jako uvedl do rodiny. No a na Hrad jsem se dostal jenom taky díky vlastně, jednou jsem se tam dostal, protože jsem vymyslel si Josef Skálník jako poradce v roce 90, tak si vymysleli ještě s Oslzlým, že bych měl s Václavem jet do Ameriky a jako historicky abych to a do Moskvy. A protože ty návštěvy šly rychle za sebou do Ameriky, jsem teda to nestihl letět. A když jsem měl letět do Moskvy, to bylo jediné, co jsem věděl, tak jsem jel do Prahy, že poletím s Václavem do Moskvy. Šel jsem na Staroměstské náměstí, kde bylo shromáždění lidu, protože se vrátili z Ameriky zrovna a bylo hrozně teplý počasí, tenkrát bylo strašně teplo, jsme byli jen v košilích a to bylo 25. a 24. února. Já jsem furt nevěděl, jak to mám navlíknout, tak jsem si vytipoval, kudy se budou vracet. Václav Sauta mě zahlédl, tak nechal zastavit, že jo, a otevřel okýnka a říká, Bohdane, víš o tom, že letíš s náma zítra do Moskvy?
Já jsem říkal, no já to vím, ale já nevím, jako co mám pro to udělat. Tak pojeď se mnou. No a ale mě se málem nepodařilo do toho auta dostat, protože jak zastavili, tak se okamžitě strašně moc lidí narvalo. Všichni si chtěli šáhnout na Václava, že jo, to, ale nakonec se mi povedlo, a to jsem byl poprvé vlastně na Hradě, že se mi povedlo dostat do toho auta, on mě zavez. A potom teď mám strašně zajímavé obrázky, protože mám takovou tu reportáž, jak přijíždí na Hrad, jo. Teď jak se tam potkává s lidma, oni tam měli nějakou schůzi kvůli cestě do Moskvy, tak to jsem taky nafotil. A tak jsem furt chodil s ním, že? A tak mám jako takový ty skuchyňky, jak podepisuje milosti, jak jmenuje velvyslance, teď k tomu ty poznámky, že? Takový, jak to. Pak tu schůzi, kde byl ministr obrany a ministr vnitra a všichni tyhle ty, který a Zikmundové a Hanzelkové a tyhle. Že jsem měl obrovský štěstí, že jsem ho fotil, ale já jsem ho fotil stejně jako kohokoliv jiného. Jo, a to, jak jsme se seznámili, tak já jsem, tak jako jsem měl fotit divadlo Křice, oni neví, jak se jmenuje, tak zrovna tak jsem fotil i Václava, že to byli zajímaví, milí lidi, kteří prostě mě přijali s otevřenou náručí, okamžitě od prvního okamžiku mě jakoby v zukách nechali fotit, co chci, pozovali mě. Fotek, co mám s nima, to mám prakticky o každém, koho jsem začal jenom v životě fotit. Že jsem uvítal, že přišla digitální fotka, když jsem se bránil a že už jsem skončil. Ale přátelé mi koupili k Ježíšku, nebo k narozeninám, to nebylo k Ježíšku, nebo 14. srpna, mi koupili takový malý Sony. No tak jsem si to s tím zkusil, to bylo přesně, a od té doby hned jsem dostal v srpnu, v září jsem s tím fotil v Národní divadle a okamžitě to vyšlo v programu a ten foťáček byl hrozně malinký a měl jedno mega rozlišení, že jo, to asi 300 kilobajtů, jo, a ty fotky vyšly tak nádherně, jo, v tom programu Národní divadle, tak to mě zlomilo teda. Ale já jsem to nevnímal ani jako, že dělám nějakou jako důležitou sociologický nějaký záznam nebo pro někoho, pro to, ale cítil jsem to, proto jako rád říkám, že to mám jako dar od Boha, protože jsem nemusel nad tímhle těma věcma vůbec přemýšlet, prostě jsem měl pocit, že to mám dělat takhle a tak jsem to dělal.